pánové, vidíte, co všechno je možné dokázat, když vezmete 56 mladých hudebníků ze 7 zemí, z různých koutů, ne na naší země, ale celého světa, dáte je do našeho tábora na 10 dní. What can be done? You put 56 talented young players from 7 different countries of the whole world. You put them, you bring them to our camp. What can be done in 10 days? Yeah. Ale velké poděkování za to patří, big thanks for this work goes to Valerie Palmieri. Protože potom úplně ta práce v něčem.